a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji, dámy a pánové. Teď jsem si četl tam na webu, jak si mám změřit rychlost připojení na internet, tak víte sami, že to je dneska druhá elektřina a v té pandemii se to ještě umocnilo, nebo ta důležitost je ještě větší. A samozřejmě všichni máme rádi, když to chodí rychle, no, ale ono to stojí peníze, čím rychlejší, tím dražší. V Praze to není takový problém, na venkově, kde žiju dneska podstatnou část roku, je to nepoměrně horší. A teď jsem si přečetl od Českého telekomunikačního úřadu, jak si můžu najít to svoje místo a podle smlouvy, co mám s tím provozovatelem, si to certifikovaně změřit, což je teda práce asi na hodinu, protože musíte všechno odpojit, měřit to kabelem a zajistit, aby nebylo to ten odběr braný ještě někam jinam. A pak můžete použít tlačítko certifikované měření a napsat tomu provozovateli, že on nesplňuje tu smlouvu, kterou jste s ním uzavřeli, a že teda případně to nebudete platit a tak dále. Má to takovou jedinou nevýhodu tam, aspoň co jsem já, že já tam jenom jednoho provozovatele. Takže já mu to napíšu, on řekne, dobře, jak vypadni ty pitomče. A dál? A dál? No takhle to nejde. Prostě to nějak zařiďte, ať to chodí rychle, což většinou jde zařídit, když je konkurence. Někomu nařizovat, pošli to lidem rychleji, že oni vám řeknou, nemáme kapacity, máme malou podporu, málo zákazníků, tady je Kraus, to je jeden člověk, co s ním. To se musí nějak vymyslet, ale tím, že já to budu reklamovat, ne. Vy to zařiďte, ten telekomunikační úřad, jo? Vyřiďte to.